Ahoj, vítám vás u svého dalšího videa, ve kterém bych vás chtěl rychlosti pozvat na můj dnešní stream, přestože jsem to už dneska udělal jednou a to ve videu, ve kterém jsme si představili hru Zombie, neboli předělávku ze hry Zombie která byla na Wii u, tak bych vás chtěl ještě jednou pozvat tady v tomto samostatném videu, protože chápu, že někteří z vás se třeba nepouští tady těchhle 30 minut tady této hry, přestože si myslím, že to byly uh, dobrých 30 minut té hry, protože jsme si tak nějak představili celkový princip té hry a mně se ta hra docela líbila, takže pokud se to video, tak, pokud to video ještě neviděli, tak se na Rozhodně podívejte. Každopádně dneska od 20 hodin, to znamená 21.8., od 20 hodin si dáme stream, který bude tak trochu speciální, protože většinu streamu, to znamená minimálně tak do 11., možná do 12, budeme hrát Batmana. Batman Arkham Knight, což je poslední díl z této v uvozovkách trilogie, nebo spíše se série, možná budou potom ještě samozřejmě nějaký další díl následovat, uh, bych si chtěl tady tuto hru zahrát a nejlépe ji dohrát, protože mi ta hra samotného celkem dost bavila, hrál jsem ji i právě mimo stream, ale protože na to teďka nemám dost času a na druhou stranu bych chtěl strašně rád zastreamovat a vím, že vás ten Batman taky dost bavil, tak bych si tímto způsobem vás chtěl na tento stream pozvat, kde samozřejmě já budu rád Batmana, ale chci se především bavit s vámi, takže budu hlavně sledovat i ten chat, protože samozřejmě u toho Batmana kdykoliv to můžu pauznout, odpovídat na vaše dotazy a podobně. Takže pokud máte dnes večer čas a nevyrážíte někam za zábavou, někam do města a podobně, tak budu velice rád, pokud navštívíte můj Twitch kanál v 8 hodin, a společně, nebo spíše já, společně s vámi jakožto z diváky si zahrajeme Batman Arkham Knight a třeba ho i společně dohrajeme. Takže pokud vás tady toto zajímá a pokud vás zajímá, jak celý ten Batman skončí, tak rozhodně doražte. Budu se na vás večer těšit. Mějte se krásně. Ciao.